Slovenský závod. Jarda! Vynikající! DJ Oši proměňuje! Zlatá bára! PSG zvýšme ten pohár! Eva Samková je olympijskou vítězkou! Je to české biatlonové Nagano. A to je brazilská pohroma. Ondra Sinek by měl mít navrch. Petra Kvitová to obojovala. Mistrovství světa v ledním hokeji uspořádalo poprvé v historii Bělorusko. A Minsk se vytáhl, překonal divácký rekord Prahy a Ostravy z roku 2004. Po olympijském neúspěchu a rezignaci Aloise Hadamčíka převzal národní tým znovu Vladimíra Růžička a od základu změnil skladbu mužstva. Povolal 8 nováčků, pro které byla zážitkem už jen přítomnost Jaromíra Jágra v kabině národního týmu. Více než neskušenost dolehla na tým těžká střevní viróza, která postihla drtivou většinu našich hráčů i některých trenérů během základní skupiny a stejně silně sužovala mladý výběr střelecká krize. Ani jeden ze 7 zápasů ve skupině nebyl jednoznačný. Na startu jsme si zopakovali derby Česko-Slovensko s velmi šťastným koncem pro nás. Hudler, Červenka chce přihrávku. Tváci už jsou večeře, je to gól! Ondřej Němec dává první branku. Teď ale pozor na Miklíka, jeho střela, je to gól! Sák měl zakrytý výhled a Miklík vyrovnává na 1-1. Teď dva naši hráči zůstávají ležet, Polák a Jágr. Za Lacovou bránou, Jágr už se zvedl, ale Polák zůstává ležet. Miklík si stahuje kotouč, vrací Lévajovi, ten ještě zpátky a je to gól! Slovensko vede 2-1. Vědeňský prostřel Celáka po perfektní kombinaci. Jágr jde před branku a má kotouč, gól! 25 let zpátky dal Jaromír Jágr svůj první gól v národním týmu. A teď je tu jeho další důležitý moment. Klepiš. Klepišová střela, gól! Příklep od odborníka. V čase 62:50 Jakub Klepiš končí tento zápas. Český tým rozjíždí první útok a je tady první šance a je tady první gól! Tomáš Hertl převzal dlouhou přihrávku a po 8 sekundách dává zahajovací gól tohoto utkání. Pozor na dorážku a bohužel gólová dorážka Oskara Mellera je srovnána na 1-1. Hudler a gól! Výtečná kombinace, Hudler si nádherně poodstoupila. Dostal nabídku. Zaťovičová Petru Hrakem a Zaťovič dává gól! 3-1! Nahození od modré čáry a tak, jak se Zaťovič celou dobu Nilssonovi pletl v tom výhledu, tak ještě dokázal tečovat mezi nohy. Švédský tlak pokračuje, Lindström má znovu puk na hokejce a rozehrává až na Mellera a Meller trefuje do horního růžku, snižuje na 2-3. Ještě Meller na druhé straně Lindström a bohužel srovnává na 3-3. Na linu se Klásen jsme málem zapomněli a tentokrát si přikopl puk na hokejku a překonává Saláka. Další pravák v českém týmu Klepiš. Jo! Teď Joakim Lindström počkal na to, až se Salák opře o svoji nohu a podélně vystřelil. Roman Červenka, ne. To znamená, že Švédové získávají bod navíc. A teď je tu možnost pro Sobotku, Červenka v šanci a gól! Rychlá souhra, trochu zvláštní zcela, ale konec dobrý, všechno dobré. Stále Kanaďané drží puk. A Wardova střela a je vyrovnáno. Joel Ward je kanadským střelcem. A Reid už je ve středním pásmu a oklamal Jordána. Ještě šance pro Turise a je to gól. Ellisova střela a Kovář výborně, jenomže dorážka McKinnona je v pohodě. Kanaďané dávají přesilovce, která bude pokračovat první gól. A je to čtvrtý gól. Tak to jsou těžké rány. Za ten faul Jana Kováře teď jeho bratr Jakub schytává hned dvě pohromy a Jakub Kovář po dvou gólech oslabení odvolán. Česká sestava kompletní a Novotný pálí gól! Tak ještě je tu naděje, 7 minut a 49 sekund před koncem, Jiří Novotný. Jágr v šanci, ještě je tabulářka, gól! Hertl snižuje na 3-4! A český tým musí dnes velmi mrzet fauly v útočném pásmu, které nás dnes stály výsledek. Ale znovu tyč po střele Borgatela. Italského obránce Borgatela.
Sekáč, jeho střele, gól! Tak konečně! Po 2 minutách a 53 sekundách se český tým přeci jen dokázal prosadit a prostřelil Bellissima zásluhou Jiřího Sekáče. Je Sekáč, na druhé straně Petružálek, Petružálková rána a výtečný Bellissimo. A spolupráce, která kdysi fungovala v Omsku, teď funguje i na mistrovství světa, Jágr dává gol! Červenka mu vrátil kotouč a Jágr trefil horní růžek, takže vylučovat se nebude. Rozhodčí sice signalizoval výhodu za faul na červenku, ale Jaromír Jágr tuhle signalizaci ruší. Český tým si připisuje 3 body. Klepiš teď může vystřelit, jeho střela, gól! Jakub Klepiš a výborná clona, kterou tam předvedli naši hráči před brankářem Nilsenem. Přidávka, gól, Jágr zvyšuje na 2-0. Bleskově využitá početní převaha po 20 sekundách. Christensen a opět na Lassena, ten má volný výhled a dává gól. A gól! Jakub Kindl vypálil od modré čáry a jeho střela prošla Nilsenovi. Stál a pozor, je to gól, který dává Jesper Jensen. Pozor na tuhle situaci, je to gól, Dánové vyrovnávají. Bjergstrand 54 sekundy před koncem vyrovnává na 3-3. Mikkel Bettker, nejrychlejší z Dánů v dnešním utkání a dává gól. Jaromír Jágr se zvedá a bude muset proměnit. Ne, Dánové vítězí a Česká republika poprvé v historii prohrává s Dánskem hokejový zápas. Hertl a Soberk neví, kde je Kotouš, ten má Sobotka a vedeme 1-0. Tak znovu zafungoval první útok hned při tom úvodním střídání a teď Soberk netušil, kde je Kotouš, ten byl před ním a pro Vladimíra Sobotku už pak zůstávala poloprázdná branka. Vladimír Sobotka otevřel skóre zápasu. Ten Andre Olymp a Olden a výtečně vychytal Salák. Teď ukázal Saša Salák i svoji obratnost, když přeskočil Kotouč a nesrazil si ho za svá záda. Klepiš, Kovář. Jeho Tyč. A dobře Sekáč, teď je před ním volnější prostor. Sekáč si vylepšil tu pozici a zase tyč. Český tým poráží Norsko 1-0. Je to hlupené vítězství, ale buďme rádi za to, že je. Prvním gólem české síti. Tedy da Costa, De Rozier a bohužel mezi nohy, mezi betony. Meně si řekl o přihrávku a teď český tým nezvládl přebrat hráče. My bohužel nehrajeme. Teď Sobotka a je sníženo! Výborně! Francouzi jsou kompletní, ale Sekáč teď nabral rychlost a Vekete dává gól! Je to gól! Jordán udržel pásmo, tyč a gól! Já si myslím, že už od Jordána. To byla teď od Jaromíra Jágra, přesně tak. Ještě šance, gól! Teď se přesně vyplatilo poslat proti unaveným Francouzům čerstvé síly. Tady je najetý Fleury, vrací na Rusela a bohužel Rusel vyrovnává na 4-4. Sobotka nahazuje před branku, tam se rozhodl a je to gól! Výborně Kolář! Je rozhodnuto a český tým poráží Francii v prodloužení 5-4. Tenhle obrat nám pomohl zachránit celý turnaj. S Virozou se tým vypořádal, ale nemocnou střelbu ani tento zápas nevyléčil. Určitě jste si toho všimli sami. Náš nejlepší výsledek bylo vítězství 2-0 nad Itálií. Ale v tomhle střeleckém trápení jsme nebyli sami. Někdejší výkonnostní rozdíly zkrátka neplatí. Zvlášť, když se Mezinárodní hokejová federace rozhodla znovu tolerovat takzvané zdržovací fauly. Po velmi sporných gólech z brankoviště se během turnaje rozbouřila debata o chybách rozhodčích. Jejich nepřesnosti netrápily jen Alexandra Seláka. Špatné rozhodnutí sebralo Francii naději na další senzační výsledek, tentokrát proti Švédům. A nebo hned první den turnaje rozhodčí znechutili Švýcary, kterým upřeli 2 góly kvůli offsideům, z nichž ani jeden ve skutečnosti nenastal. A první velká příležitost, do které se dostal Tommy Wingles. Krásná práce Jacka Stančesku a ještě Rifnacht a Tim Thomas. První gól Švýcarska na tomto šampionátu dává Denis Hollenstein v čase 21:28. A teď samostatnému úniku Peter Miller, který se vrátil z trestné lavice a vyrovnává na 1-1. Romy, podívejte se, jak to udělal skvěle a
Švýcaři vedou 2-1. Damien Brunner a Švýcaři mají zpátky v polovině zápasu svůj jednobrankový náskok. Brock Nelson a jako poslední se puku dotkl Craig Smith. A Craig Smith si připisuje druhý bod na tomto mistrovství světa a vyrovnává. Nenápadná střela Tyla Johnsona po přihrávce Seta Jonesa končí za Retoberou. Spojené státy poprvé v dnešním zápase vedou. Šance na vyrovnání, kterou využívá Simon Moser. Není uznán. Druhá branka, která není uznána. Druhý gol, který Švýcarům není uznán. Švýcaři nedotáhli ani druhý zápas k bodovému zisku. Velká příležitost pro Viktora Tichonova. Ještě dělovka Antona Bělova a ten puk nakonec končí v rance. Rusko vede 1-0. Denisov se snažil dostat ten puk za Koskinena, to se podařilo Ovečkinovi. Rusko vede 2-0. Teď to Finové možná trochu překombinovali, ale nakonec snižují na 1-2. Juso Hietanen, využitá přesilovka i na finské straně. Nikolaj Kuljomin ve vlastním oslabení dává gol backhandem. Vteřinu předtím, než se na led vrátí Sergej Širokov. Za brankou operuje Tichonov. Dobrá nahrávka do dobré pozice pro Sergeje Kalinina. Rusko vede 4-1. 5 minut a 20 sekund před koncem druhé části. Takže další finská přesilovka Kalahti, který využívá po 5 vteřinách a snižuje na 2-4. Rusko vyhrává i druhý zápas na tomto turnaji. Bez zisku jediného bodu Finové a Švýcaři. Tady nabírá rychlost Ladislav Nať a dává gol! Tak Ladislav Nať protáhl Ijeta a trefil se k té vzdálenější tyči. A teď Nať dostal dárek před brankou a zvyšuje na 2-0. Nádherná přihrávka Šatana, to byla žabička, jak má vypadat. A Már a je! Přeci jenom sníženo na 1-2 a myslím si, že to bylo minimálně o jednoho slovenského hráče, od kterého Amár odrazil svoji střelu. Šatan a je to gól! Teď ovšem Ijet zvedl oči k nebi, protože ta střela Šatanovi úplně nesedla, přesto Ijet nedokázal přimáčkou ruku k tělu a zastavit jí. Amár a snižuje na 2-3, tak dnes je to Baptist Amar, kdo je francouzským přesilovkovým střelcem. Francouzi se nakonec dostali do útočného pásma a je vyrovnáno, protože střelu Beše dokázali Francouzi před Lacem ještě tečovat. Ovitu a obrovská šance, Laco nedokázal puk pokrýt a Fleury obrací na 4-3. Na ledě hrají hráči a Francouzi teď šli do branky jeden za druhým. A Slováci zase jako skoprnili, jenom se dívali na to, co se děje. Marínčin se zamotal na modré čáře a tady je obrovská šance pro Rusela, protože Rusel jde sám proti prázdné brance. Francie poráží Slovensko, to už je v tuhle chvíli jasné. Francouzi jdou do přečíslení a je tady obrovská šance, kterou nevyužil Belemar. Rusel na druhé straně mu znovu najíždí Stefan da Costa. Rusel nakonec jde sám. Myslím si, že horní tyč, přesně tak. Klásen jeho střela, teč a Švédsko vede 1-0. Ale teď bych řekl šťastný moment pro Švédy. Švédové otevřeli skóre a teď mají okamžitě další šance na Lerzyče na 2-0. Jakoby se teď rozpadla na chviličku francouzská hra a Oscar Miller zůstal sám před Hardym. Stefan da Costa teď to udělal výtečně. Stefan da Costa snižuje na 1-2. Teď tedy vykoupal Švédy, protože tam poslal Nygrena na párek mantinelů. Pozor ještě na Fleuryho. Fleury, obrovská šance. Fleury byl faulován. Teď se Francouzi dožadují trestného střílení a to si myslím, že se jim nepovede. Kramorenko. Stas, Plet a dává gol, Bělorusko vede 1-0. Joff Plet otevírá skóre, čas 8:07. A další možnost, Grabovský šance a dává druhý gol. Kalužný předložil ten puk, fantastický taklička, která šla do forehandu. Už byla jenom třešničkou na tom dortu a to zakončení, to už bylo papání. Masalskis a ještě dorážka, puk se odrazil od tyčky, bude se vylučovat. Kuldová střela a je to gól, Kulda snižuje na 2-1. Nejhorší moment pro přesilovku 5-3 je přesně tahle přihrávka, která přichází křížem té trojice. Daugavinč, jeho střela, gól!
Dauglaven vyrovnává, ale gol neplatí. Antonín Jeřábek teď neuznává gol pro postavení útočícího hráče v brankovišti. Střela do prázdné brány, která míří přesně Sergej Kosticin. Jednu sekundu a 40 před koncem posouvá Bělorusko do čtvrtfinále. Stará se o něj Bastiansen, který před chvíličkou měl velkou šanci, teď zase využil velmi laxní kanadskou obranu. Kinnon, Bieksa a je vyrovnáno 1-1. Ale nebude to gol, protože Iberdo byl v brankovišti a rozhodčí ukazuje ne. Gol. Teď Ellis gol a vyrovnáno a tentokrát snad už žádný problém na brankovišti. Ward spěchá před bránu teď. A byl to Ward. A tady už je Hansenova šance a Norsko vede 2-1. A najednou se vyloupl Hansen mezi kanadskými obránci, Mathis Ulimb ho našel a Mats Hansen dává svůj první gol na turnaji. Jeksa a znovu teč a nakonec Šajflího dorážka. Na tohle už se Berdo sáhnout nemohl. Je srovnáno 2-2. Berdo, Ward a Ward obrací vývoj zápasu. Teď ukázal rychlé ruce a Kanada vede 3-2. Kanaděné vybojovali první místo ve skupině, ale že by to bylo přesvědčivé vítězství, to se říct nedá. Po trápení favoritů nadešel rozhodující den turnaje, čtvrtfinále. V olympijských sezónách se opakuje zvláštní náhoda. Český tým dostane na kritický duel stejného soupeře jako pár měsíců předtím v olympijském turnaji. V roce 2014 tedy byli naším osudovým soupeřem Spojené státy americké. Jak už to tak bývá, ironie si pohrála s průběhem kritického utkání. V základních skupinách se český tým trápil s přesilovkou, Američané byli v početní převaze naopak nejlepší ze všech týmů. Ve čtvrtfinále se všechno obrátilo. A je to gól. Miller prostřelil Saláka. Američané využívají hned první přesilovku a v čase 6.54 vedou 1-0. Dobrý forechecking a obrovská šance pro Kováře. Ještě dodáška puky. Je to gól. Tohle už bude platit. Tomáš Rolinek vyrovnává. Velké problémy a dva jedou. Teď na Saláka. Obrovská šance Nelson a uf. Teď Godro zcela neohledal situaci. Sobotka stala tyčka. A Sobotka byl faulovaný po tom výstřelu. Druhý Čárový teď přijíždí do toho hloučku a říká jim, pánové, já jsem to asi viděl a asi bychom měli vylučovat. Novotný v šanci, ještě tam puká, je to gol, Hertl dává gol, Česko vede. 10 sekund z té dlouhé přesilovky ukrojila první formace, v které zůstal Novotný a hned to přineslo ovoce. Hertl a Tomáš teď předvedl. Vynikající zákrok, Tomáš Hertl se chytá za hlavu, mohl znovu skórovat. Kolář, jeho nabídka před brankou je, možnost gól, Červenka přece jenom skóruje. A je z toho ještě Mela u americké brány, jen hned ztratit chladnou hlavu. Znovu Jágr, Němec bude pálit, dobrá ta gól! Třetí využitá přesilovka v dnešním utkání, Ondřej Němec po Jágrově přihrávce. A pozor na tuhle dorážku, Salák! Neskutečně teď udržel beton. Miller, ještě jedna přidávka na seta, Johnson ten pálí a Američané snižují. Tyler Johnson využívá přesilovku, minutu a 10 sekund před koncem třetí třetiny. Craig Smith stále drží puka, je tu ještě šance a gol! Američané snižují. Tyler Johnson, 58 sekund před koncem, snižuje na rozdíl jediného gólu. Ne, tenhle americký tým se nevzdá snadno. Ještě jedna střela přijde od Craiga Smise, výborný pád Koláře a už je to v pořádku. Česko postupuje do semifinále. Česko bude hrát o medaile. Rusové pokračují v náporu. Anisimov si ještě dělá prostor a Rusko vede 1-0. Artem Anisimov se trefuje na tomto mistrovství vůbec poprvé. A Rusko po tom tlaku, který si vytvořilo hned od úvodních vteřin, vede nad Francií 1-0. A teď Evgeni Malkin ukázal svoji genialitu. Rusko vede 2-0. Využívá přesilovku a na začátku druhé části po odehraných 52 sekundách jdou Rusové do vedení. A teď je tady úplně osamocený Sergej Širokov ve vlastním oslabení. Sergej Širokov proti Ijatovi. Ten to vyřešil skvěle. A tady může znovu ve vlastním oslabení zahrozit Dadonov.
Evgenij Danonov to udělal skvěle, ale znovu i je. Kutuzov se s tím teď nemazlil a Rusko vede 3-0. Jako kdyby se Kutuzov už nemohl dívat na tu ofenzivní bídu. Rusko je druhým semifinalistou 78. mistrovství světa. Bord sklepával na Šena a tyč teď pomohl Finům. Ale už je pořádná rána a Finsko vede 1-0. Tak nakonec se přeci jenom toho puku dočkal Oli Paloa. Teď se otevřelo střední pásmo, líc zpátky na Turisa a je srovnáno 1-1. Tak Turis se s tím nemazal na pálku hned za modrou čárou a trefil přesně k tyči. Ale Kontiolovi se ta otočka vůbec nepovedla, Šajfli na druhé straně mu šlape Bord. Šajfli šel nakonec sám do zakončení a Kanada vede 2-1. Kontiolova chyba byla na začátku téhle kanadské branky. Myers. Přihrávka od zadního mantinelu na Chimeru a tyč teď zachránila Finy. Vietanen a jeho dobrá střela, ještě to touč poskakuje a je v brance, je vyrovnáno na 2-2 a tohle byla rána, která může být pro Finy hodně důležitá. Myers. Ale dostal se do problému a odevzdal kotouč. Tady je šance pro Lehtereho, ještě je rána Pakarinena. Finsko vede 3-2, obrovská hrubka Myerse. Olympijští vítězové z Kanady končí na mistrovství světa a ani letos neprojdou přes čtvrtfinále. Kanada od roku 2009 neprošla do boje o medaile. Kombinace, která končí tyčkou. Klásen. Nakonec je ten puk brance a dopravuje ho tam Niklas Danielsson. A teď je tady situace 2-1. Kaliužny společně s Geoffem Pletem je vyrovnáno 1-1. Minsk Arena se právě posunula zhruba o metr v základech. Samostatný únik Dick Axelsson vzal. Dick Axelsson trefuje tyčku. Geoff Plety ještě tečuje Titarov a ten puk je za brankou. Bělorusko obrací vývoj zápasu, vede 2-1. 5 minut a 640 sekund před koncem druhé třetiny. Gol. Je vyrovnáno 2-2, Švédové využívají i druhou přesilovku. Green se do toho obul. Tohle byla obrovská chyba, která bude potrestána trestným střílením. Tu Kaliužnej proti Nilssonovi neuspěl. Matias Ekholm to zkusil sám a Švédsko vede 3-2. Matias Ekholm udělal neuvěřitelnou věc. Je konec, Švédové porážejí ve velmi napínavé a krásné hokejové bitvě Bělorusko 3-2. A teď obrovská šance, Miller proti Bobrovskému, je to gól. Švédsko vede 1-0. Oskar Miller v 19. sekundě otevírá skóre tohoto semifinále. Teď ale šance pro Podnikova, který dává gól. A co se stalo s Nilssonem, který zůstal v brankovišti ležet? Teď už se zvedá Sergej Podnikov, vyrovnává skóre. Širokov dává gól! Přesně 2 minuty před koncem první třetiny Sergej Širokov prostřelil Andrese Nilssona a obrací skóre. Šance obrovská a Bobrovský teď fantasticky. Bělov skóruje. Na podruhé se mu povedlo trefit přesně horní lůžek Nilssonovy brány. Čas 31:02, Rusko vede o 2 góly. Malkin obral Nyquista, opuk, přidávka před branku. Kde byl Ovečkin? První spolupráce obou hvězd málem skončila gólem. Co vymyslí Linus Klásen a puk je na brankovišti. Backlund úplně zbytečně napadl jednoho z Rusů. Takže tam byla skutečně diskuse mezi trenéry. Pojď ty a já, ty si to pak řekneme v kabině, říká Oleg Znarok. Mikael Backlund dostal trest 5+ do konce utkání. No a tohle jsou zase zbytečná gesta od ruského kouče. Rusko poráží Švédsko 3-1 a postupuje do finále. Sergej Bobrovský odchytal výborný zápas. Stěhování do arény Minsk na medailové zápasy národnímu týmu vůbec nesvědčilo. Jakoby někdo v téhle budově úplně zaklel naší střelbu. Češi nedali v hlavní hale ani gól a skončili bez medaile. Pozor na finský protiútok, Vitásek, ale nedokázal zablokovat pronikajícího hráče a bohužel prohráváme 0-1. Lehtere trochu vyškolil Vitáska. Jágr, červenka a jeho leteč
Kotouč prošel mezi betony Pekeriného. Na jeden dotek, strašně rychlá kombinace. Tuk, tuk. A na poslední chvíli to je Jordán, který zvedl ten kotouč nad naší branku. Jordán. Zkusil se otočit, ještě jedna šance a Pekariné drží. Kotouč pod svojí lapačkou. Novotný před brankou, Kotouč stále v brankovišti, ale Pekariné už je na něm stejně jako dva Finové a přerušená hra. Imonen snažil se zasunout Kotouč a to se mu nakonec povedlo. Našel mezírku pod salákovými betony a Finsko vede 2-0. No to by mě zajímalo, kde tu mezírku našel. Tak, tak, mezi nohama. Salák a druhý zákrok pravým betonem teď proti otočce Huchtali. A teď obrovská šance a naštěstí leh, kterého vychytal Salák. Teď je tady Komarov. Ještě prostrkává na Lechterého, ale které to má snadné, na rozdíl od Švýcarů si poradil. Zvyšuje na 3-0 a Finové budou hrát v finále. Český tým má stále šanci na medaily na tomhle mistrovství světa. A Miller se snažil před bránkou tečovat a to se mu nakonec povedlo. Ani sám neví, jak ten puk vlastně srazil za Saláka. Záborský, záborského hokejka. Teď Němec. Jeho rána, Nilssonovi propadla za záda, Kotouč je v brankovišti, ale už Švédové vyvážejí. Zaťovič zastavil Baklunda, ale musí se rychle vracet, protože jsme trošku propadli za hru. Tady je velká švédská šance, skvěle Salák, který zastavil Lindströma. Tady je zase trochu volnějšího prostoru a bohužel skvělá přihrávka na Hjalmarssona. Tohle Švédové přečetli a sehráli velmi dobře a Hjalmarsson zvyšuje na 2-0. Mír Jágr nahazuje před branku Novotný a ještě červenka jeho dorážka. A znovu Nilsson. Tyč! Tadle rána, to už opravdu chybilo pár centimetrů. Jakoby nám dnes nebylo dáno. Teď Jágr udělal šikovně prostor pro Záborského. Jágr netrefil do prázdné branky. Teď Jágr znovu a Nilsson vykopává ještě otočka Záborského. Puk sklouzl. Kindl. Jeho střela a Nilsson, Kovář, tyč Wonderky, tyč, další tyč. Teď ovšem také Švédové trefují tyč, tak ne, necháme branky, jak jsou, Miller, Pálil. Necháme je být, ano. Nyquist nabírá rychlost a ještě stále udržel Kotouč, stále Nyquist a výtečně. Teď Salák svojí lapačkou zastavil obrovskou švédskou šanci. Teď pozor na švédské přečíslení, Backlund na druhé straně, Miller, Backlund zakončuje sám a je to 3-0 pro Švédy. Švédové jsou dnes účinnější při střelbě. Semifinále a zápas o bronz bez střelené branky, to jsou momenty, které rozhodly o tom, že český tým na tomhle mistrovství nesklamal. Vyhrál čtvrtfinále, tam se rozhoduje o tom, kdo bude úspěšný, kdo bude neúspěšný, ale i přes tohle odjíždí bez medaile. Jsem to prohlásil před dvěma zápasama, že to je moje poslední zápasy a škoda, no, nevyšlo to. Jágrovy věty o konci v reprezentačním dresu postavili před hokejový národ zcela zásadní otázku. Splní Jaromír svá slova, i když se příští mistrovství světa bude hrát v Praze? V Minsku se před finále řešil jiný problém. Výhružná gesta Olega Znaroka. Disciplinární panel zakázal ruskému kouči vést mužstvo během finále ze střídačky a převzít po jeho skončení medaily na ledě. Snad to mužstvo i pomohlo při motivaci na finálové utkání. Každopádně sborná ukázala, že v Minsku ji nebude nikdo diktovat. Ani při hře, ani při ceremoniálu. Tak Rusové se nějak nemohou dostat z té levé strany útočného pásma, ale nakonec dávají gol! Překvapivou scelou! Širokov překonává Rinneho, čas 10.45, Rusko vede 1-0. A tohle je Oleg Znarok. Tak už ho tribuny našli. A tohle byla tyčka. Byl to Palola, nádherná rána. Salomáky a je to situace 2-1. Salomáky a Bobrovský se teď zaskvěl v ruské bráně. Lechterá další šance a gól. Finové vyrovnávají, Pakarinen. 3 sekundy před koncem první třetiny. Rusové teď postavili ofenzivní formaci. A hodně se jim to vymstilo. A ještě je to jedna celá gól. Finové vedou 2-1, Oli Pálola prostřel Bobrovského, Finové využívají přesilovku a v čase 26:51 otáčejí skóre. A další možnost, tady Leonardo Ovečkin se prosazuje a ukazuje, já jsem kapitán, já se o všechno postarám. Rychlá ruská odpověď a fanoušci v hledišti už jsou zase na nohou. Malkin, ta ruská pětka se přibližuje. Malkinova střela a Malkin dává gol, Rusko vede. Využitá přesilovka 5-3,
čase 35-38. Dani Zarypov. Jakovlev, Zarypov pálí a dává gól. Tak to byla neuvěřitelná kombinace mezi Zarypovem a Širokovem. Každopádně je to další využitá přesilovka a Zarypov zvyšuje na 4-2. Je tady nová střela, ještě Pavla Tyčka a je to pěkná střela, kterou kryje Bobrovský ramenem. Kuljomin, Kutuzov a je to gól. Tichonov zřejmě tečoval a Rusko využívá čtvrtou přesilovku v tomto finále. Rusové vítězí nad Finskem 5-2 a získávají další titul mistrů světa do své bohaté zlaté sbírky.